Ahoj, vítejte u druhého pokračování z hry Force of Nature, síla přírody v druhém vydání. Máme druhé ráno v prvního dne, kdy jsme se tu vylodili, tak máme první noc za sebou, která byla celkem v pohodě, protože tady se nespí v této hře a já se dneska chystám na nějaký výlet, podívat se trošku bokem a sehnat si nějaký materiály. Já jsem se tady prokutal takhle cestičku přes noc, a i takhle bokem přes nějaký ty klacky a tady bychom se teda měli dostat do lepší a novější oblasti. Já předpokládám, že tady už taky bude i první nějaký zlosin a zlořád, ale uvidíme, hele, vypadá to zatím dobře. Vypadá to zatím dobře, abych nerad přišel jako k úhoně hned první. Hele, ta liška. Ta liška je docela... Jo, oni vlastně utíkali tady, jasný. A já jsem jí taky měl dát asi spíš sekírkou, co? To tady máme i plotisko, hele. Okej. Okay. Tady můžu i rozbíjet toto, jo. Wow, no dostaneme se tady do nějaké oblasti. Já to takhle trošku proskoumám, zkusím si tady takhle, tady taky. Jožiši, wow. Divočáka, nět. Myslím, že půjdeš ke mně domů, kohni to snad neprobova, ne? Já jako asi bych to zvládnul nějakým léčením, já si musím dát potom nějaký... Jo, tady by se dalo něco postavit, ale já jsem teď našel vlastně ten... Co jsem to teď našel? Teď jsme našli nějaký něco, jo, kůži, ano, a tu kůži mi teď využijeme vlastně na ten Discovery Table, což je ta nová věc, co je tady úplně funglová a to je vlastně tohle, na což potřebujeme 5 roupů a... Brdo, 5 roupů, jo. Tak kraftící menu, rope. 5 provazů, já jsem si říkal, jak nějaký schovám do té bedínky, tohle si určitě jaký vycraftím. Tohle se hodí. To zase nemůže chodit, když kraftí, hej, borec. Tak, tady je lepší jako inventář, no to bude... Tak, provazu mám 5, tohle mám. Co je to ještě chtělo? Cčko. No, Discovery Stool, to bylo Bčko. Jo, 10 dřeva, 10 dřeva mám taky. 10 dřeva mám taky. To mám zde zase, to si jako vyměním za ty větvičky. Tak, mělo by to fungovat i. Zase, špatně, Bčko, Discovery Table, OK, build. Tak, já si to zatím všechno asi dám takhle, k tomu v ohni není asi důvod. Důvod si tady, nevím, jestli to půjde nějak rozebrat potom. Ale asi ne, nechci to mít rozházen, tak to nechám takhle. Zároveň využiju tady ty věci, ten straw, ale to si jako tady taky dáme. Ty jablka, baked potato, ono je to jídlo mít dobrý na tom rychlém banneru, třeba na té 6, že se člověk může pak healit v boji, což samozřejmě chci. Wheat grains, to tu taky máme, hele, tak to si takhle dám semhle. Cotton seedy, splinter, co je tohle z toho, linen tu nemám. Ale mám tu clay, ten z toho dál nebudu a potato dáme hned píst. Tady to si takhle se hodíme zpátky semhle k sobě. Výborně, tím pádem bychom teď měli mít... jo, počkej, teď musíme teda to Discovery. Zkusit, co to umí a tady můžeme, jasně, pottery tady potřebujeme a Discovery na to potřebujeme 8, ale to mám přesně, no tak to je pecka. Tak, tohle se nám teda bude discoverovat, takže to je novinka, on stejně jako vlastně i novinka je, myslím, ten skill, to taky asi nebylo, tuším, v jednice, teď si nejsem úplně jistý, ale myslím si, že ne. Tak, takže tady budeme mít teda, teď budeme moct konečně dělat ty hrnce a tady ty věci tuším, no vidíš, pottery a game safe, no vidíš, game safe je fajn a pottery, kde se všem taky pottery, water filter, stone mill, pottery, blast, juice, loom, tak počkej, tak není to tady, kde máme pottery? Pottery, trap, stonehammer, pottery. Nesmaltuje se to skle náhodou ve ohni? Aha, džuk, ano, je to tak, džuk, ano, to třeba clay stock, takže hodně clay není problém, clay si normálně nakutám, to je trojčička, tady mám tu svoji hou, a jdem na to. Možná bych to neměl dělat asi úplně u svého baráku, ale to je zatím v klidu, pak půjdeme ještě zabít toho kanca, ještě se tam půjdeme podívat, protože to samozřejmě to byl začátek, já si s ním ještě budu jako muset lecos ještě. Ono je dobrý, že se tady asi nedělá ta díra, že ten klej můžu normálně táhat nekonečně.
Nevím, asi to bylo takhle i vidnice, ale nejsem si úplně jist. Každopádně bombica. Bombica. Budu taky potřebovat nějaký česty, ale to si chci udělat, až budu mít jakoby nějaký zázemí, více či méně, no, vidíme, no. Mně by se to líbilo tady možná nahoře něco stavět, že bych se tady jako prokutal, tady takhle hořejškem přes tuhle, přes tyhle stromy, přes tyhle keře. Já se tam prokutám, ten bok je sice fajn, ale tak, tohle máme, takže já si teď můžu vlastně tady ve ohni udělat ten clay, džuk, potato si nemu semhle, udělám si, hele, clay pánvičku, taky, všechno, a clay stockpot a clay mortar, ten se mi vlastně hodí zase do toho craft table, do toho kraftícího stolu na dělání těch dalších věcí. To se mi líbí, ten kraftící se tam měl už ta jednička Force of Nature strašně dokonalý a v té dvojce je to jakoby stejně zanechaný, to se mi prostě líbí, je to takový, to se mi líbí. Líbilo se mi to i na tyhle, já to zase nebudu stržovat a půjdu se prokutat, tamhle bude za chvíli zase noc. Půjdu se prokutat sem, aspoň si jdeme nějaký větvičky. Dneska by byla priorita za mě udělat nějakou storáž, něco takového. Najde udělat si nějaký jako pořádný zázemí, udělat si tady ty základní komodity na vzdělávání, takže ještě uhlí předpokládám, že taky dneska bychom měli dělat takové ty věci, co nejvíce pohnout, no. Uvidíme. Něco možná prostříhnu, protože tady to je hodně podobné té jednice docela, co si budeme povídat. Tam nějaká zahrádka taky bude muset přijít a tak dále, co je tohle, grab, stick, všechno beru, tak cestičku tu mám prokutanou, takže tady bych měl mít hotovej džuk. A well done, výtečně, takže si udělám rovnou i ten clay, super, kolik mám clay, clay si ještě takhle udělám, hou. Nějaký provazy, na to budu potřebovat ten len, ale... OK. Tak, a na co já jsem to vlastně chtěl tu, nechtěl jsem to tady na sbírání vody, na tamhle jablko. Aha, všichni bylo tak jako na čtyřce. Aha, water gathering, a to je rough water, jasno, to budu muset předpokládám, přetavit na... A to asi nebude tak jednoduché, ale je to voda každopádně, je to teda syrová voda, ale je to voda. Když se podíváme na inventáře, kolik jí máme? Čtyři rough water. Jasný. OK. Takže vím, že se dá udělat voda. No co tady můžeme? Mě by zajímal asi ten, no ropesy, taky bych si měl nějaký vstup dělat do forty. Přeci jen. Já teda ještě půjdu, počkej, asi ještě teda půjdu vzít tady ty tylny. Začíná nám pršet. Nic příjemného. Protože ten len z toho je ten provaz a ten len je celkem důležitý a cool. Tak. Máme další věc hotovou. Výtečně, well done, ještě si udělám ten clay mortar, super. Tak, tady se podíváme, co můžeme discoverovat jakoby dál, dalším progresu. Pottery, to máme, a mesonary, hele, to můžu taky, takže discoveret. To už je nějaký bydlení a nějaký takový věci, ne, koukám, předpokládám, vidím, slyším, tuším. Škoda, toho člověk jako musí stát, no. Mesonary. A game save, děkuji. Ne, game save ne. Tak, podíváme se teda hned, co máme tady. 66% bývá tomu, ten stone tady máme furt jenom... Ten stone hammer by mě zajímal, ale to ještě nemůžu pořád. Dobrá. Tak, pak tady máme Bčko. Crafting table, stone mill, hele, bych mohl. Aha. Ježiš, na to už potřebujeme písek, tohle sto. Outdoor. Venku. Musí to být outdoor venku. No, můžu už nějaký, jakoby, základní stavby asi ne, co? Fence, gate, palisáda, torčky, game safe, tady ne, nebo tady, konstruktor, aha. Co na to potřebuji, discovered, construction level 3, jaj. No něco takovýhleho, neříkám, že úplně hned, ale abych měl nějaký už si dělat, protože já nechci ty bakety tady mít a pak to mít rozházený, já předpokládám, že ono to půjde nějakým způsobem upravit, jo, ale... A rozbourat a postavit jinde, nebo přesunout, i to tady určitě půjde, ale zatím nevím jak, takže hele, tady mám clay mortar. Ten můžu hned použít tady jako tools, jako vybavení. Tím pádem jsem je i pánvičku bych mohl použít. Floor, maso, na to potřebuji maso, na vajíčko potřebuji vajíčko. Ne, tohle mám, nemám ten kýbl. Tohle si teda ještě jaký vycraftím.
Ať to máme, tak. Co jsme potřebovali tady? Ale Stone Spear a Stone Mace. Jo, Spear si myslím, že si asi dám. Spear si dám. Tady to je zbraň, no, tady ten Mace, ten taky býval dobrý, tak ten si taky udělám. Vyrobíme, super, bude večer, takže já si tady zase v noci přečkám. Dáme si dneska dva dny videový. To bude asi úplně ideální, já v noci zkusím udělat nějak něco, ještě tady nějaký posun a progres. Zatím teda budu potřebovat asi ty bakety, no, já to zkusím si tohle, s tomu spíde hotový. Super. Já mám tady hrozně to ono. Nemám místo už skoro vůbec. Já zkusím přesunout, on furt něco vyrábí, no asi přesunu v noci ten. Ale myslím, že tady to je ono, ne? Move, aha. Aha, počkej. Že bych si tady udělal takhle, Jasný, jde to přemístit, ale úplně v pohodě. Tak, takže já bych to dal takhle třeba jakoby tady. Tady někam takhle, no. Tady zatím bych si udělal takhle jednu. Postavím si hned druhou, udělám si tady dvě storáže, trošku si to... Já doufám, že se to můvlo i s těma věcma. Super, hele, můvlo. To je úplná pecka. Tak já si udělám ještě tady takhle jeden bucket. A potřebuji dva provazí. Rope. Takže si uděláme provazí. Tak mezi tím už bude ráno, já jsem si odkryl Coal Smoker a Seedbed Agrikulture, jsem si dal jako Discovery, takže tady ty věci určitě asi Seedbed začnu, to bude na, a už i plůtky nějaký jsem odevřel, takže něco se otvírá, tak já si dám ten Coal Smoker třeba. Ten bychom mohli dát třeba někam takhle semhle. Coal Smoker semhle a pak ještě myslím tam byla další věc a to bylo Crafting Table, Coal Smoker, jo, ten Stone Mill a na to potřebuji 5 dřeva a 10 provazů, ty bro, 10 provazů je dost. 10 provazů je dost, ale ten by mě jaký zajímal. 10 provazů je moc, ne, tam nekopej, já budu muset najít teda ještě nějaký ty. Koton, tady, ne. Ty fialový, těch už tu moc není, no já budu muset pro ně se vydat někam dál. No já jsem chtěl ráno vyrazit, samozřejmě někam do terénu. Samozřejmě tady určitě nechci být celý den. Tak jsem měl možná ten seedback, protože já už asi tolik provazů ani neudělám, což. 4, no to je když plivne, kolik mám provazů, žádný. Nakopal jsem si soil taky nějaký takovýhle věci tady tím mohu, protože to je potřeba teď v základu, tady ty základní stavební suroviny těch depozitů je tady vela, takže tam se taky nestrachuju. To je v pohodě, spíš jde o toto nakopat. No chtěl jsem k tomu využít tu nos, ale zase nechtěl jsem diskaverovat a craftit úplně bez vašeho vědomí a svolení. No já si myslím, že teď by mělo být nějaký rozumnější podnebí a mohli bychom vyrazit. Tady to bychom teda mohli dopostavit. Výborně, budu moc dělat, co? Coal, na ten potřebu, jo, to dřevo, já jsem chtěl jasný, na dřevo, já potřebuji vela dřeva, takže to jdem vysnout vela, no dost, jdem to vysekat sem, tady je těch dřev dost, tady si udělám tu druhou cestičku, jako barák třeba sklá, tamhle jsou ty modré rostlinky na provazí, potřebujeme přesně, jako sůl a coal, no a ráno bychom mohli vyrazit se podívat a zabít nějaký čuňky a přinést domů nějaký kože, luže a tady ty věci. Tak něco mám, problém je s tou energií, no tam musíme hodně jíst nějaký ty lepší věci, hele, tady bych si určitě už mohl dát první, jo počkej, já jsem zase uklidil v baketech ten, těch 13, těch, ok, ty si beru. Tak tady začnu vyrábět teda coal, zatím ještě úplně nevyužiju, ale myslím si, že 24 coalů tady může v pohodě se zatím dělat. Než já si tady vyřeším své věci, tak se podívám, co dál můžu discoverovat. To je tohle, na to potřebuji provaz, vodu a wheat, animal husbandery, což to si myslím, že by neměl být problém. Blacksmith, vodu mám, vlastně já mám všechno, nemám ten wheat, ale ten tu taky někde mám. Wheat a provaz mám, vodu nemám. Mám 3. Pure water, aha, a to je rough water, jo, pure, já musím čistou vodu. Jasný, čistou vodu. OK. Tak, tady máme nic novýho, super.
Takže já vyrazím tady Klejstok pod a tady máme co. Jo, ten víc jsem chtěl, no já mám vlastně tu Pure Water. No to nevadí, to nevadí, tohle tady takhle vrátím. Jo, ten seed bag jsem chtěl udělat ještě tady, kolik to, co to chce? 10, 10, 15, 15 stounů to chce dost a 10, 5 provazů, to ty provazy to je zlo. To je zlo? Tam bych mohl totiž pěstovat ty provazy, to by taky šlo. No tak počkej, tak já ještě tady zkusím takhle nakopat trošku toho, a to zrovna mám, ne tohle, tam mi chybilo něco, myslím, jinýho. Stone. Ale ten já tam mám, počkej, ten na dvojice. Ten já tam mám, protože bych ho mohl tady vykácet, což stejně chci udělat, protože tady si chci zvětšit životní prostor. Což tady stejně do tohohle kamenu párkrát říznu. Buď tady ta noc trvá tak dlouho, nebo mi ta práce nevoní a nechci tolik makat. Asi tak. Ale tam už máme krásně ten coal se nám dělá, coal, Mr. Coal. Foneticky. Aj. Karamba, tak, stony máme, počkej, já se teda podívám, to je na Bčku. Máme stony, nemáme ty provazy, počkej, lidi, jo, 10 provazů, jak mám, no, 10 provazů je příšerný prostě. A kamenů 15, ale kameny, myslím, mám tady někde i poš, nemám taky, jo, ty prďo. To jsou náročné věci, no já bych se podíval teda trošku, byť sice není nic vidět, ale s tou spírou si myslím, že bych se mohl když tak utkat s někým. Tam je problém s tou staminou, no já můžu jíst jak chci, ale já potřebuji mít něco kvalitnějšího, nějakou stravu, aby se mi, hele, tady jsou jablíčka, aby se mi doplňovali linen seed. Podívej se, jablíčka. A ty jablíčka, ty budou cool. Já sice vůbec nic nevidím. Pojď tady, ne? On to nemůže. Víš, to je ta stamina prostě, to mizí strašně, já potřebuji kvalitní jídla. Kvalitní jídla staminu dodávají to tady simule v podstatě, protože tady jakoby se nejí a nepije, že jo. Ale simuluje to právě tu staminu. Přesně, eat something, no, tady pak nemůžete nic robit a potřebujeme něco kvalitního. Tak tady, kdybychom ji bojovali nebo něco, tak to i nedám. Vypadně potřebuji víc provázku, mám 6, to je málo, já potřebuji ten seedback. No tamhle jsou, ale musel bych tam dostat skrz ty jablíčka. No, tak to bychom měli, já to takhle projdu. S tím spírem trošku, protože potřebuji ta stamina je zlo, na to jsem zapomněl, to mě už zase... No, počkej, tady je, okej. Okay. Tamhle je linen je pro nás tuhle chvíli životně důležitá věc. Tam je další linen, tak to berem. A mě nepotkám nic. No tady taky linen, roste linen normálně na cestách, ty brdě, pak že tu není linen. Tak, máme plno full? Či? Pojď, crafti, kolik? 9, ještě jeden, ale tady je. Tak, ještě jeden, výtečně. Můžeme si vycraftit konečně ten sand a tam to pěstovat ten linen, což si myslím, že bude v tuhle chvíli pro nás úplná pecka a dar. Myslím, že jdu špatně, myslím, že můj barák je tady, ano. A ten pure water, aby jsme mohli dělat tu agrikulturu, to by mě docela zajímalo. Tak, mám, výtečně. Takže já si udělám, počkej, to je kraftící menu Bčko, tenhle ten seed, ano. Build, tak, kde budeme pěstovat? No pěstoval bych tady. To je jasný, pěstoval... Pěstovat zde. Nemám, škoda. A tam bych měl dát ty lime seed, pokud to samozřejmě půjde, a já předpokládám, že to půjde. Tady bychom si dole mohli udělat nějakou zahrádku a tady bych možná nahoře bivakoval, jestli nás to tam pustí. Aby si to tady úplně uvidíme ještě, no uvidíme. Zaplať pánu, že ty věci jdou přesouvat, takže v tomhletom je to cajk. Tak, výtečně. Co to, Rough water, pure water. Jo, to můžu si vybrat, aha, linen seed, OK. Počkej, já už jsem udělal špatně asi.
Tady takhle, jo, takhle, jasně, maximum 3 a plant. 2 minuty 58 sekund a budeme mít vlastní provazy, no tak to je pecka. Tak, co dál? Dál bychom se mohli podívat, jo, tady máme teda coal. Ten si už takhle teda s dovolením vemu, já tady by to chtěl primárně dělat zase ty, tady ty embrya. 59 to asi ani ne, ale takhle třeba těch 51, ale úplně v pohodě. Jo, tady potřebujeme tu vodu čistou, ale to jsem říkal, že budu potřebovat ještě tady crafting table, water filter, hele, ano, water filter, ten určitě, kde bude water filter, rotate, water filter. Tak asi spíš někde u vody, co? Když je to ten water filter. Tady si nechci úplně ty depozity zaházet. Zase nechci to mít úplně daleko, ale tak to dám takhle semhle. Tak výtečně, vodní filtr, takže budeme pure water, takže si udělám i ten animal husbandry, teda můžu rovnou vyzkoumat. A ještě se podívám, jo, v misku mám, takže počkej, já se u misku jdu nabrat vodicu. Byť jsem už nějakou použil, ale to vůbec nevadí. Tam se to dělá provazy, taky budou, budu potřeba provazy, asi si udělám dvě ty zahrádky si myslím, že budou pěkně vypadat, jakože fajné. Super, tak počkej, já vemu takhle 7, kalich, naberu, jasně. Tak a co, že potřebujeme na toho sběry, no tady to už vlastně hned rovnou dát, vycraftit čistou vodu, můžu rovnou zase nabrat. Abych měl i špinavou, když tak. Tak, 44 staminy, takže jsem měl něco, můžu se podívat, dnešní video jsme se vůbec nikde nepodívali, budeme finišovat. Já si tady pak můžu zase udělat, jako začátek máme rozjetý, už víme co a jak, ve dvou dílech, hele, během tutoriálu i bez tutoriálu. Úplně v pohodě za mě. Jo, pro vás a ten vít, víte v pohodě a čistá voda asi bych už taky našel, no nějakým způsobem. Tak počkej, tak vít mám někde tady. No to není vít, ale stro jako sláma, tráva, či něco takového. Tak, tady si vemu čistou vodu. Provaz, mám 10 provazů mám. Tak, jdeme discoverovat. Crafting complete, pure water je complete, hele, tamhle se podíváme, co nám dělá Lin, tam už to taky vypadá, že to už se nám to tady rozjíždí, už se tady nebudu stíhat obíhat. Tady bych pak taky rád něco do toho koulu zase dal, takže zase dřevo. Ale teď bych se šel ještě někam projít, zabít třeba čůníka nebo něco takového. Tak podívám se, jestli to tady po mně něco nechce, ale vypadá to 95%. Jo, já už jsem tam vlastně vodu dal. OK, tak počkej, tak vyrazíme středem, podívat se. Já se ještě asi musel ale vyházet trošku z inventáře. Protože tohle je moc. A tak mám dřevo. Provazí. Ty testu ještě nějaký vyrobím, ale další dřevo, šup. Pečený potejtou, ten coal sem taky můžu podle mě hodit a stone, písek a ten grab, staminu to dává ten grab, tak počkej, tak budeme papat staminu. No teď mi to zrovna nezná, tak jo, jdeme se podívat na nějakého pašíka nebo něco, ten než bude zase tma, hele, počkej, tady tam zase vyrostlo, já nevím zase kam dřív, pecka. Je takhle, já to musím sklidit standardně zase, jasně. No, hele, ha, bombíca, provazí? 6, no vidíš, 6 provazů hned z jednoho pole, to je magický, tak dáme zase plant, mám jenom teda 2, protože jsme měli málo čistý vody, čistou vodu bych si uskladňoval s dovolením. Já bych chtěl začít ten masonry, aby jsme trošku už nějaký to zázemí, no a to nerad stavím tak na té hlíně a to zázemí a ten management tady bude prostě potřeba, ale šel bych si prozkoumat takhle mapu v rámci videa ještě trošku okrajově, protože přece jenom v offlineu bych to nerad dělal. Tady to vypadá celkem podobně, ale jako ta jednička zase, jo, takový zázraky jako na to, že to, ta hra je 5 let zase, tak jako úplně, a hele, už to začíná. Jo, dobrý, ale to je ne. Ten neví, tak první masiko. Masiko určitě v pohodě, rough meat, koto, no tady ty rostliny, všechno bych to pak potom pozbíral a pěkně si to zasadil hezky doma. Udělal si nějaký pěkný zázemíčko, ale chtěl bych jen tak si takhle, liška, hele. To dávají dobře, ale ty brďo. No jako to asi nezdá, on jako teda něco jablíčko dá, něco takhle dá sníst. Ale
Já si to dává spíš staminu, jablko, nebo ty potato, no a musím trošku počkat, aby mě ještě nesundali hned první den. Taky se to může stát, dobrý, ale máme nějakou koželužu, což taky určitě využiju. Tak, ještě se najím, no ještě půjdu trošku dál se podívat, já nevím, jak to taky, ono je to rozdělené nějak na ty biomiči tady, jak ve Valheimu. Tady jsou jablka, jako vypadá to trošku líp živějíc, jo, než oproti ty jednice, ale... A zase takový diametrální rozdíl to taky není. Ale jsem zvědavý, ta hra mě se mi líbí, já jsem zase rád, protože některé změny by třeba byly i na škodu, tady jsem rád, že vývojáři šli radši cestou. Hele, level 2, taky jsme dostali nový level. Výder bordelně, co nám dá takový nový level? Hele, skill, já si můžu teď vzít vlastně healed, maximum heal 10, stamina, no tak stamina to je... Potom ani potom, to si beru prostě. Já můžu kolik? Já mám takhle 3. Aha. Tak si jeden si nechám, bych si up tu staminu bych pošetřil. Jasně, mám 60, měl jsem takhle. Jo, to tu nebylo, to je fajn, tady bude takhle někde ten les, ale to je bombice, to je špica, už se do toho úplně dostávám. Dneska jsme udělali tady jakoby, by se dalo říct ale. Kachna? Kachní pečinka, no tak kachnu, ne, počkej, dám. To je taky vlastně tejmovat, budeme zvířata, ale to budeme asi teda ochočovat příště, budeme nějakého vlastního kámoša. Wow, to se těším. Ale kráva, jasně, to si pamatuju. No, budeme dělat ohrady, ploty. Až důležitě je mi to zázemí, a to já některé věci chci udělat v offlineu, dělat si tam pěkné zázemíčko, protože tady budeme trávit spousty času. Takže bych to takhle určitě, ale tady je nějaký. Jen abych ještě nepotkal nějakého mega šupáka. Takže ta magie je tady v podstatě, by se dalo říct, víceméně něco novýho zase. Něco neokoukaného, nového. Takže tady to bych mohl všechno pozbírat, byť přece jenom. Škoda to nechávat. Dobrý, ale svět nějakým způsobem proskoumaný, tak on dal tak jako. v rámci možností tak nějak trošku aspoň. A zázemíčko mám, blíží se druhá noc, takže příště zase odmakáme. Možná si dám den v offu, protože základní věci už jakoby máme. Teď bude spíš o toto rozšiřovat a udělat si trošku toho. Máme čistíš hory, už máme coal, máme nějaké tohle depozity, udělali jsme discovery table. Prozkoumali jsme trošku světa, dostali jsme se na level 2, zabili jsme první zvíře. Já si myslím, že nejvyšší čas ukončit druhý díl a už chystat třetí. Já děkuji za vaši podporu a přízeň u Force of Nature a budu se těšit na třetí pokračování. Mějte se krásně, užijte si života a ahoj.